Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady klasicky rozkecáno a vídá vás, nebo vy vídáte a vás vítá dvojice úderná, velmi velká práža, výborný ostrý křídla. Ahoj, Vlko. Ahoj. Úvod chválím sám sebe, výborná práce, Luky. No a Vlko, pojď nám říct, hodně zkušeně, jak Wood. Velko, pojď nám říct, o čem si budeme povídat. Kromě toho, že Chris Wood je zkušený a v Newcastlu se drží strategie Barcelony. To znamená kupovat hráče v ideálním věku 30+, protože nekazí přihrávky. Kdo si pamatuje tuhle strategii Barcelony, tak Newcastle momentálně aplikuje. Takže výborná práce, chválíme. A kromě tohohle, o čem se ještě budeme povídat. Tak dáromu Newcastle mal vždycky DNA Barcelony. Yes, tam jdou potom DNA hodně tvrdě. Takže pozrieme se na Komana, jeho nový kontrakt, ďalej Tuchela, Mourinho a jeho novou posilu, Dine, spomínaný Chris Wood, Coutinho v Premier League, ďalej tu máme Brochu zo Southamptonu, ktorý je súčasťou budúcich plánov Chelsea, Bajimiri do AC Milano, Kiesa je out do konca sezóny, ďalej Zidane, údajne nový trener PSG, Dombele na odchode z Tottenhamu, no a Oscar sa vracia do Európy. Oscar, ten z Chelsea, viete ktorý, ten mladík, biehavý. Yes. Veľko, ty si mi teďka ukazoval nejaký video, ne? že Fred, the new Oscar. Jo. Bomba, milujú. Okay. Takže máme tu celkom veľa tém a povedal by som, že celkom rušné januárové prestupové obdobie, zatiaľ teda, na moje pomery, aspoň tak to vyzerá. Takže pojme toho Komana. Yes. Vlastne ja, možná bych jenom jednu tému tam ještě přidal. OK. Já bych se chtěl jenom vyjádřit, protože pokračujem, že jo, v naší kariéře v manažerovi. Já bych ani nečekal nakonec, abych to vytáhl klidně hned. Vilko, řekni, jak dopadla první sezóna. Velmi dobré. Obaja jsme se kvalifikovali do Ligy majstrov. Mm-hmm. A z jakého místa? Ty si bol druhý a ja som bol tretí. OK. A to je asi všetko, o čom by som chcel rozprávať. Ja bych tam ešte teda přidal. Ja bych jenom přidal, že som vyhrál double. Jeden pohár bol taký arsenálsky, by som vyhrál Community Shield. Vlastne ne, celý, ale tak som vyhrál taký arsenálsko United double. Protože ten druhá trofej byl Eurocup, respektive Evropská liga, kde jsem porazil ve finále nějakou Aston Villu 4-1, zkušeně. Schmeichel hráč zápasu. Já jsem dal hat-trick. Takže jako máme tady pro vás spoustu novinek, protože když se na to podíváte, tak finále Evropské ligy společný, výborný zápas, emotivní, tam šlo o všechno. Jo. Já jsem Vlkovi ještě ráno posílal fotku nebo večer, aby se to měl zapamatovaný v chatu. Zároveň se tam vyhlašoval zlatý míč, že jo? To nevím, jestli jsme říkali v nějakém podcastu, že jsem vyhrál zlatý míč. Ne, ale už to vědí. No už to vědí a dokonce i nejlepšího střelce a nejlepšího asistenta ligy. To se já. Já bych to nazval jako lehkou dominancí. Jak bys popsal ty, Vilko? Jaký máš pocity z toho finále? Velké zklamání. Pičoval jsem celý večer. Ale všetci víme, že je to z toho důvodu, že mi můj nejlepší hráč odišel na reprezentačný zraz pred finále Európskej ligy a vlastne aj behom toho finále bol preč. Aha. Pozdravujeme Jamajku a Leona Baileyho. Yes, Bailey odjel na dovolenú na Jamajku. Je to tak, čistá špína povaha. Buďte radi, že to nestreamujeme, pretože by sme mali asi ban na YouTube. Jo. Pretože... Kámo, jo, jakože jak jsem nadával, když jsem prohrál s Brentfordem nebo s kým, protože já jsem hrál reálně ze City o titul prostě. A já jsem prohrál titul kvůli tomu, že jsem ztratil body s Brentfordem. Hej, já jsem myslel, že rozbiju tu zeď, kterou mám nahoře podle postele, já jsem píčoval, jak svině tam. Jinak, mohli bychom to streamovat, ale fakt to by byly samé strajky, samé bany a to nechceme. Yes. Je to plné emocí, to si nevíte ani představit, co my prežíváme při manažerovi. No, ono právě třeba jako velkou část toho je to v pohodě, ale jak se dostaneš do závěru sezóny, no tak tam je to úplný úlet, že jo? Totálny. Prostě tam čistá divočina. Je to tak. To je vesnický fotbal. Je to tak. Každopádně, no, byli divi, kdo tady sbírá trofeje, tak jsem to já. A můžem na Komana.
Coman sa stane jedným z najlepších platených hráčov Bundesligy. Coman predĺžil zmluvu s Bayernom Mníchov a v týme úradujúceho nemeckého šampióna bude pôsobiť o 4 roky dlhšie, až do roku 2027. 25-ročný hráč sa podľa vyhlásenia klubu stane jedným z najlepšie platených hráčov Bundesligy. Coman prišiel do Bayernu v roku 2015 z Juventusu, pôvodne na hosťovanie. Kmeňovým hráčom Bavoru sa stal v roku 2017. V roku 2020 zaznamenal víťazný gól vo finále Ligy majstrov proti Paris Saint-Germain. To je presne ono. Moje najlepšie roky ako futbalistu sú ešte predo mnou a som rád, že ich strávim v Bayerne. Najväčším cieľom pre mňa je ďalší triumf v Lige majstrov a prosím, tentokrát pred fanúšikmi. Vyhlásil Coman, strelec víťazného gólu vo finále Ligy majstrov v roku 2020 proti Paris Saint-Germain. Hlavou. Hlavou. Čo na to vravíš? Údajne dostal niečo medzi 15 až 17 miliónov eur. Sané má nejakú 20, Leva má nejakých 22. Tak dodám, že my sme o tom kecali s chlapcami z Bayernu, ktorých vydávate a počúvate s nami v podcastoch o Bayerne. A oni boli z toho prakticky nadšení. Komana veľmi chvália posledné 2 roky. Ja som povedal, že za mňa je to totálny přestrel. Úplný přestrel. Jakože úlet, absolutní úlet dát mu takovejhle plat je absolutní nepoměr, blázinec a totální šílenství. Hele, je možný, že mi svýma výkonama úplně vyvrátí moji teorii o něm. Pro mě to nikdy to hráč nebyl, který mu se jako, reálně se mu povedla jedna sezóna prostě. Ta minula. Jo. A plus a ten gól, plus ten gólik. Jo, plus dal gól ve finále Ligy mistrů, hlavou, zkušeně. Ale jako je to úplný nesmysl, nemůže mít plat, který se blíží k takovýmhle hráčům. Kolik to je těch 17? 15 až 17, písal Štěpán. 15 až 17, což znamená, že on by byl podle mě v italský lize možná nejlíp placený hráč. Protože třeba, já, když k tomu dáme, tak Barella podpisoval novou smlouvu a má 6. To je jedna třetina platu, kterou má Coman. Barella. Mm-hmm. Je to tak? Jako, a to teďka podepisoval novou smlouvu taky, takže je to, víš, je srovnatelný, že oba dva teďka podepisovali novou smlouvu. A má třetinový plat oproti němu. To je absolutní úlet. Za mě je to určitě chyba, kdyby ho v létě prodali teďka, udělali by na něm nějakých 35 milionů a nakoupili by za mě lepšího hráče. Za mě Coman, já vím, že se mu povedla ta jedna sezóna, ale za mě je to prostě taky ten klasický přehypovaný týpek průměra, který prostě vypadá dobře na hřišti, ale není vůbec produktivní. Ale no právě ta produktivita je podle mě u něho velkým problémem, jak se pozrieme na poslední roky. 4+6, 2+1, Bundesliga samozřejmě, 3+4, 6+6, 4+4, 5+12, to je ten minulý rok a teraz má 4 góly, čo je celkom fajn, by som povedal zatiaľ. Bez asistencie. Bez asistencie. Takže ten minulý rok áno, ale tie predtým roky, akože 4+4 v Bundeslige a hráš v suveréne najlepšom týme celej ligy, tam podľa mňa by si mal atakovať úplne iné cifry. Absolutný úlet. Do toho by som ešte povedal časté zranenia, zmluva na 4,5 roka, takže to je do nejakej 29-ky. Neviem, Coman, hamstringy, členky alebo niečo, proste stále bude mať niečo. Jo. A on sa snaží kľučkovať, podľa mňa bude schytávať proste veľké šupy dokonca. A ja som povedal, ďalšie negatívom tej zmluvy, to je reálne borec, ktorý môže 27-ky byť úplne vyhorený a proste bude v Bayerne poberať 2 roky ešte plat 17 miliónov. Ako stať sa to nemusí, len tak uvažujeme, hej, logicky triezvo. Vidíme, čo sa to deje. Viď prípady Umtiti, Isco a koľko tých hráčov takých je, ktorí berú takéto šialené prachy a prakticky tú výkonnosť na ten plat ani nemajú. Niekto bude hundrať na Salaha, že chce 400 tisíc. On chce 20 miliónov Salah a Coman má 17. No jasně, myslím si, že on by měl skoro stejný plach, a počkej, jo, on chce, jo. No myslím si, že on by měl, kdyby Salahovi dali ty podmínky, které on chce, tak on by měl skoro stejný plat, jaký má, nebo takhle, Coman by měl skoro stejný plat o pár milionů míň, jako o 3, než Salah. A srovnejte si Salah versus Coman, to je absolutní šílenost. Za mě ten borec nebude hrát ani v základu, jakože, neříkám, že hned, ale pokud se Bayern bude chtít i nějakým způsobem jako posunout, tak jako Sané je prostě fotbalově absolutně jako úplně jiný level. Já vím, že Sané mu se nepovedla první sezona v Bayernu, ale teraz, bylo to po těžkým zraním a tak dále. A teďka jako on v téhle sezóně podle mě má lepší čísla než Coman za poslední 3 roky dohromady.
Že to je trošku jako s nadsázkou asi, ale jo. Jasně, je to s nadsázkou, není to úplně přesně, ale jako vůbec bych se nedivil, kdyby na konci sezóny měl lepší čísla, jak Coman za celou kariéru v Bayernu, kromě té jedné podařené sezóny. To asi nie, Luky. No a kámo, jaký on tam měl čísla? Jako když se budeme bavit čistě o lize. No, 4 plus 6, 3 plus 4, to už máš 7 plus 9, vieš, 2 plus 1, to sa nazbiera nejakých 30 okay, plus 30, no dobrý, 30, tak dobrý, tak za 5 let nazbíral to stejný, co má Sané za sezónu. Mám to, Coman má v Bundeslige 28 gólov, 32 asistov za celú okay, kariéru. No tak, okay, tak to, tak asi nie. No jo, ale vem si, že by si odečetl tých 12 asistencií z minulý sezóny a už máš najednou 28 plus 20 plus minus tých 5 gólov, takže by si mal 23 plus 20. 23 plus 20, to Sané asi nedá. Asi ne, ale nebude od toho daleko a to je jedna versus 5 sezón, ale... Mm-hmm. To je 5 sezón Comana versus 1 sezóna Saného, který srovnáváme. A je úplný jako úlet a nikdy co ty... Já si myslím, že to je hlavně o tom, že prostě jim Alaba utekl zadarmo a nechtěli si dovolit nebo nechtěli pustit dalšího hráče, který by potenciálně mohl taky odejít zadarmo. To je, také si myslím, jako že oni jako uvažovali, ale je totální přepal. Jakože... absolutní masakr. A mnohem radši bych dal ty peníze teda Alabovi. Jako, hele, když se na to zpětně podíváš, tak těch 14, které chtěl Alaba, vlastně byly úplně v pohodě. No, v porovnání s tím, že má... Určitě. Jo, určitě, Coman určitě Coman není důležitější než Alaba. A zároveň i nějaký ten poměr toho, že Bayern se chová k hráčům, kteří jsou tam dlouho vždycky hezky, Alaba tam byl celou kariéru, tak jako 13 pro Alabu nebo 14 je v absolutní pohodě teďka zpětně, pokud Coman dostal 17, ale že jako já v absolutním klidu. A já len dodám, že vlastně Sané v tej zlej sezóně prvej, kterou mal 6 plus 10 a Coman mal 5 plus 12. Samozrejme, no. Nie je to iba o číslach, vieme, Coman mal trošku lepší prínos pre to mužstvo, Sané nebol dobrý, ako ja súhlasím s týmto všetkým, ale proste krídelník v dnešnej dobe musí byť produktívny. Musí byť produktívny, musí dávať áčka, musí dávať góly, musí vytvárať šance. A za mňa to Coman proste zatiaľ nedáva. Ako stále má 25 rokov, to je akože celkom v pohode, vek to je až prekvapenie, že nie je stále tak mladý. Uh-huh. Ale musí ísť proste, ak chceš mať plat 17 miliónov, nemôžeš mať 5 plus 12, zvlášť no, v Bundeslige. To nemôžeš. A hlavne, on v živote nedal dvouciferný číslo gólu v lize za jednu sezónu. Nie, to vôbec. Dvouciferný. Což dvojciferný má iba v minulej sezóne tých 12 asistencií. Inak ani góly, ani áčka nemá dvojciferné za celý čas v Bundeslige. To je jako absolutní šílenost, že hraješ v Bayernu, který drtí celou ligu. To je jako úplný úlet. Vždy vravíme, že taký štandard u krídelníka je aspoň 10 plus 10. Jo. To je taká tá veľmi dobrá, poviem, takáto dobrá sezóna, proste, taká Viljanovina proste. Viljan v Chelsea mal stále 10 plus 10 a bolo to brané akože v pohode. Jako nič svetoborné, ale taký ten štandard, čo ti krídelník má ponúknuť. Jo. To Coman nemal vlastne za celý čas. No to nemiel nikdy v živote, že jo? No. Jako, ja bych s tým bol v pohode, kdyby nemiel takhle přepálený a šílený plat. Kdyby měl půlku toho platu, tak som s tým úplne v klidu. Mhm, jo. Ale jako takovou... A keby mal 10, tak je to v pohode. Keby no, mal jasne, 10, no. Tak je to v pohode. Tak to 10 je taký, by som povedal, adekvátny. Je to ofenzívny hráč a tak, ale... Hej, ale akože 17 je totálny úlet. Zvlášť, ak si videl toho Arabu. Keď si videl toho Alabu, to sú proste fakty. To sú fakty. Úlet. Takže úlet. Masakr, no. Takže, úlet. Takže tak. Dvojka. Yes, Tuchel vyzval Premier League k otevřenosti. Naposledy Premier League odložila úterní duel Evertonu s Leicesterem kvůli velkému množství absencí v hostujícímu týmu. Lišky v prohlášení na svém webu uvedly, že vzhledem k pozitivním testům, zraním a účasti reprezentantům na africkém poháru národů nemají v A týmu k dispozici požadovaných 13 hráčů a jednoho brankáře. Přiznávám se, že neznám úplně všechny detaily v pravidlech, ale rozhodně by pomohla větší transparentnost. Všem by nám to ulevilo. Ale pochybuji, že můžete odložit zápas kvůli africkému poháru národů. To by bylo pro mě velkým překvapením. Uvedl Tuchel s odkazem na fakt, že Leicester má na šampionátu v Kamerunu 4 hráče. Za mě souhlas s Tuchelem z toho pohledu, že ta otevřenost je určitě dobrá, je dobrý komunikovat ty věci. Nemyslím si, že se to stane, protože Premier League, tam prostě to je hodně o televizních právech.
Takže si nemyslím, ale myslím si, že ta otevřenost by byla dobrá, stejně jako volám po otevřenosti rozhodčích, to znamená, aby rozhodčí komentovali a vysvětlovali, jaký rozhodnutí udělali. Podle mě stejně by to mělo dělat vedení ligy, proč odložilo jeden zápas a proč neodložilo druhý. Jaký tam jsou ty konkrétní důvody, proč tohle ano a tenhle zápas se neodloží a tenhle jo. Chelsea na to víme trošku doplatila. Jo. A souhlasím s Tuchelem, vůbec bych tohle nebral jako nějaký brečení nebo něco podobného, to jsou prostě fakty. On jakože jeden zápas se odložil, druhý zápas se neodložil a nikdo neví proč. A za mě bychom měli vědět proč. I když nemusíme si vlastně s tím důvodem proč, ale měl by být jako důvod napsaný, proč tohle jo a proč tohle ne. Tak důvod teďka... byl asi ty hráči, no, že mají no, dostatek. Určitě, ale na druhou stranu problém Leicesteru, že jsou hráči na africkém poháru, tak to Chelsea nemusí zajímat. Víš, jakože to... Prostě nějaké to je problém. Také verejné také správy by mohli vycházet, no. Ako jsme už veľakrát povedali, jo. Čiže po nějakých kontroverzných rozhodnutích, alebo, no, jasne, no. Alebo či se týka nějakých rozhodnutí, prostě, které se riešia. Mně se například páči v tomto smere Real Madrid, vieš, oni tam dajú to logo, napíšu tam španielsky a anglicky a pamätám si, že riešil sa nejaký hráč v súvislosti s Real Madrid a Real Madrid normálne vydal správu, že to nie je pravda a že ide o bulvárnu správu a že sa Real Madrid od toho a toho hráča nezaujíma. OK. To sa mi strašne páči, že proste je nejaká téma, ktorá sa rieši nejako mediálne alebo tak a proste oni vydajú oficiálne stanovisko k tomu. A vieš, po zápasoch sa často riešia nejaké sporné situácie, yes. Rozhodnutia rozhodcov alebo práve to neodloženie zápasu Chelsea. Tak pre fanúšikov najlepšie ligy na svete vyšla na oficiálnej stránke Premier League na Facebooku správa, hej, ktorá by vlastne reagovala na to aktuálne dianie toho, čo sa rozoberá a bolo by tam vysvetlené, že nebol preto, preto a preto a preto a preto a preto a fanúšikov boli spokojní, vyšla by správa, že taká trochu reakcia na to súčasné dianie, čo sa rieši, čo sa deje a zbytočne nepodnecovať nejaké vášne, nejaké emócie, dohady, špekulácie, bolo by to, by som povedal, celkom také fair voči tým fanúšikom Premier League, podľa mňa aspoň. Sohlasen, pretože oni musia vidieť tí admini alebo tí to predstavenstvo, že čo sa rieši, čo fanúšikov naštvalo, čo sa posledne diskutuje, veď máš tie hashtagy na Twitteri, nie? V rôzne, ktoré letia, čo sa rieši, hej, to, tak proste vydám nejakú správu oficiálne ako reakciu na to, čo sa rieši a vyvrátim nejaké mýty, pochybnosti a teda. Jo, vidím to úplne stejne, no. Mourinho si vyhľadal posilu z Premier League. Ainsley Maitland-Niles odišiel z Arsenalu Londýn na hosťovanie do konca sezóny do AS Rim. Už tam vlastne odohral aj prvý zápas proti Juventusu 3-4. Účastník talianskej série A zaplatil za 24-ročného hráča Londýnčanom 500 000 eur. 5-násobný reprezentant Anglicka nedostával v Arsenale veľa príležitostí. V minulej sezóne hosťoval pol roka v týme West Bromwich Albion. V tejto sezóne nastúpil v Premier League 8-krát, z toho iba 2-krát v základnej 11-ke. Okrem toho ešte dodám správu, že AS Rím je veľmi, veľmi blízko, respektíve už asi aj podpísali Sergio Oliveira z FC Porto. Čiže Mourinho by som povedal, že nezaháľa a nakupuje a snaží ten tým posilniť. Je s tým jenom rozdílem, že Niles je čistý hostování bez obce a Sergio Oliveira je hostování s obcí 13 miliónov eur. Je to tak, 13 miliónov je tam presne Sergio Oliveira hosťovačka. Takže Mourinho posilňuje, ten káder za mňa tiež nie je veľmi kvalitný. Na druhej strane asi som aj ja čakal trošku viacej, že by sa mohli pohybovať a bojovať o tú Ligu majstrov. Tak toto vidím iba na nejaký boj o Európsku ligu asi maximálne, čiže trošku možno sklamanie z mojej strany teda. Ale ten tým nie je dobrý a dúfam, že Mourinho dostane nejaký priestor na nejaké prebudovanie toho kádru. Aktuálny AS Rím 7. miesto, 32 bodov na Ligu majstrov, strácajú už 9, to je hrozne veľa, na Európsku ligu nejakých 6, aj to je asi veľa, takže bude to mať klovček Mourinho náš veľmi, veľmi náročné, ale snáď sa im to podarí. No Tammy Abrahamu vychádza, tak snáď mu vidia aj ten Maitland-Niles a tiež Serge Oliveira, to by bolo hodne v tope. Já bych jenom ještě zmínil ze strany Arsenalu, že je hodně zvláštní to načasování toho hostování. Arsenal teďka prakticky nemá jako střední záložníky a vlastně v létě ho odmítli pustit, protože on už chtěl lít v létě. V létě ho odmítli pustit, vlastně tam byl půl roku zbytečně. Úplně. A
A teďka ho vlastně pustili, když tam nikoho jako nemá. Já teďka nevím přesně, kdo je zraněný, kdo je pryč, ale myslím, že Partey je out. Tak to je Afcon. No. Čiže a kvůli zranění. A ještě někdo kvůli zranění tam je, myslím. Elneny je těž Afcon. Yes, a jo, Elneny jsem zapomněl, že na Afcon. A vlastně ostane ti iba Šaka a Lokonga do středu pola. Jako klasická jo. Šestka jo. Lomeno osmička. No a to mně právě přijde dost zvláštní, že si Arteta trochu nedup a neřekl, pustíme tě, ale pustíme tě na konci ledna. To jsem právě očekával já, že půjde. Dokonce se bavil s fanoušikom Arsenalu přesně od Maitlandovi Nilesovi a vraveli jsme, no, že on půjde, to je jasné, ale že podrží ho do konce ledna a v posledný deň půjde. A nakonec to nevydalo. Na druhou stranu Arsenal vytiahol toho Charlie Patino. On už dal vlastně aj gól za Arsenal. Stredný záložník, borec, mladičky. Tak možno ráta, že on zaberie to miesto toho Maitlanda Nilesa. Okay. Ale aj tak som očakával, že práve on dostane priestor. No, neviem, uvidíme. Ale je tam ten, pravím, Charlie Patino. Neviem, či si o ňom počul. Vôbec, ale keď dal ten prvý gól, tak dosť sa to tak akože hypovalo. Myslím, že to bolo v Carabao Cup proti niekomu dával gól. 8-ročný borec. Okay. Takže on možno dostane priestor práve na úkor toho Maitlanda Nilesa. No. Mhm. Okay, je to ale aj tak ten hráč pro mňa tam chýba, no, že mohli trošku skúšenejšieho borca si tam nechať. No. Souhlasím, dokonca ledna úplne by to stačilo. Dýně na odchodu z Evertonu. Už tady nechce být, potvrdil Benítez. Chci zodpovědět otázky všech fanoušků nebo někdejších hráčů. Co byste řekli fotbalistovi, který ve vašem klubu už nechce být, ptá se Benítez. Je to snadné. Mluvil jsem s ním několikrát a vždycky mi řekl, co si myslí, dodal. S tím, že Aston Villa už se dohodla, není to úplně, už to je ofik, už to dávali Fabricio, ne? Myslím. Jo, Dýně ofiko. Takže už je to Dean dal, no ty vole. Deal done. A odchází teda do Aston Villa za 25 milionů liber. Odpovídající cena si myslím. A taková, že myslím si, že dobrá cena pro Aston Villa. Že v momentě, kdyby se nepohádal, tak ho za takovou cenu určitě nepustí. By stál 40+. Takže za mě skvělý deal pro Aston Villa. A v Evertonu ukazují, že jsou úplný retardi. Za mě. Jsou prostě blbci v tom vedení. Protože proč by spouštěl jednoho ze svých nejlepších... Já chápu, že chce odejít. Ale jaká je šance, že Benítez dokončí sezonu? To jsou tak 2%. No já verím těž tomu, že to je tak málo. No. To kámo nemá šanci dokončit sezónu v Evertonu. Jako však oni reálně ještě můžou bojovat o záchranu. No jasně. Nemá šanci, jakože... A takový, kvůli takovému manažerovi, který tam stejně nebude, vyhodíš jednoho ze svých dlouhodobě nejlepších hráčů. Možno mu až nějak příliš verí, no, já nevím. No, to je právě ten problém, že jo. Protože pak přijde jiný manažer a budu věřit někomu jinému. Ako keď sa pozrieš na Everton 19 bodov, Leeds má 19, 18 Burnley 11, ako 8 bodov je dosť, no ale máme polovicu sezóny. Jako no. Nesestoupí, to asi jako ne, ale áno, proste tak Everton budou v druhej polovine tabulky, že? Everton nemôže skončiť 16, už je 15 no, prusel, musí sa pohybovať okolo prvej desiatky. No jasne, to je to práve. Musí akože okolo první desítky, musí byť nejhůř proste 12 a už to je ako na hovno, ale je to taký, že OK, seš prdeli, ale ešte OK. No práve, ale tak už je 15. Oni proste by měli byť proste v top 10, že jo? No ja, ako s takým rozpočtom, s takými hráčmi. Ako vieme, že mali zranenia, veľmi veľa zranení, hej. Vieme, že fair play ich trošku pribrzdilo, nemôžu nakupovať. Ja ako chápem, že tie zranenia boli veľkým problémom, keď ti nastupuje Rondon a s kým? S Demarom Grayom a s Townsendom. Hej, tak je jasné, že ten tým nie je top, hej, že proste tá ofenzíva trošku škrípe, ale proste nemôže byť 15. Calvert sa vrátil sa Richarlison. Proste 15. miesto je prúser, obrovský prúser. Souhlasím, no, je to masakr. A jenom bych tomu dodal, řešili jsme v minulých podcastech Insigneho nebo ne? Len jsme to spomenuli, ale vůbec jsme to nějak nerozpitvávali. A ta téma tady není, ale Insigne už je ofiko, takže já bych to tady asi dal, ne? No můžeme, ale potom do toho Newcastle můžeme rovno vlastně zadrbať. Já bych právě k tomuhle plynule navázal na to Insigneho, protože přímo oficiální vyjádření z Toronta, nevím jestli to byl
majitel klubu, alebo nebo prezident genera- klubu nebo niekto? Prezident klubu, nebo Ty si mi to sportovní posielal, riaditeľ, ja to nebo zistím, kto to ja to byl. Zistím. Ty si mi to posielal screenshot. Ale kľudne rozprávaj zatiaľ. Jo. No a niekto teda z vedení klubu, Vlko teďka jenom zistí, kto to presne byl, z vedení Toronta, nebo takhle, ve skratce, co sa stalo, tak Toronto podepsalo Insigneho s platem, ježiš, kolik tam bol ten plat, no proste s hodne veľkým platem. 11 miliónov? 11 miliónov ročne. Áno, že dokopy to bude nejakých 55, lebo on má kontrakt na 5,5 roka. Jo, 5,5 let kontrakt s tým, že máš 11 ročne mega a je mu 29, tuším Insignemu. Což je jako naprostý masakr. To je samozřejmě životní smlouva a co se týče Insigneho, je jasný, že to bere. Upřímně, já bych to bral určitě taky. To by taky. Všetci brali. Každý by do toho šel, jako každý. Jasné. To je prostě takovej deal a ještě není to ani Čína nebo něco podobného, ale žiješ ještě v Ameru. Jo, vlastně o to jsme se bavili o tom, že je to Toronto, že je to Kanada. No, takže, jako, ale to že je jedno, to Kanada, jo, ale už to, no, jo, ale už to není takový, že Amerika, víš, jakože... A tak je to dobrý život. Jo, je to v klidu, je to v klidu, určitě. Ako dobré, nečľapka sa na pláži někde v Kalifornii alebo na jo, Floride. Jo, nej to LA, no, to je takový, že... Ale aj tak je proste, nie je to úplne iná kultúra ako v Číne, v Japonsku alebo jo. Niekde v Indii proste, hej? Přesně tak, no. No a mám to, povedal to vlastne prezident, Bill Manning sa volal tento pán. Takže prezident Toronta. Prezident Toronta. Povedal vlastne čo? Môžeš to nejako ty, alebo mám jo. Ja? Klidne prečti to, co říkal přesně, ať to tam máme. Borec povedal, že prišiel som na Transfermarkt a pozrel som sa na talianske národné mužstvo a na ich hráčov, ktorým končí kontrakt. A tak som vlastne podpísal Insigneho. To povedal vlastne prezident klubu. Že proste tak klasicky si najal na Transfermarkt, ako si teraz nájdem ja. Dal si tam talianske mužstvo, alebo si zvolil národnosť v pokročilom vyhľadávaní, že no. Itali. No takhle, spíš bych k tomu jenom dodal, že Italové vyhráli mistrovství Evropy, takže se podíval na Itálii. Jo, je to víc než možné. Prostě si řekl, jako, prostě ten proces, aby jsme vám popsali. Tak ten proces byl v tom, že prezident Toronta chtěl podepsat nějakého velkého hráče, nebo nějakého hráče, chtěl někoho prostě koupit. Tak zjavně velkého, si, no. Asi velkého. A řekl, že tyjo, chci nějaký velký jméno, a tak se podívám na Transfer Market, komu končí smlouva. Rozklikl si Itálii, protože vítěz mistrovství Evropy, takže ty hráči tam musí být skvělí, že jo? Proto taky Chiellini s Bonuccim byli v sestavě roku a Donnarumma nejlepší brankář samozřejmě, suverénně. Zároveň asi hledal někoho staršího. No on hledal někoho, komu končí kontrakt. Ale doslova. Ale tak podle mě tam hledal někoho takého, že kto má aj tam trošku ambície ísť predsa hráči pre 30-tkou do Ameriky. Ja si myslím, že spíš proste videl, že mu končí kontrakt, tak po ňom šel. Mm-hmm. Je to možné. Jako, ja si myslím, podľa toho, co on říkal, tak jako nemám žádný ambice, že by přemýšlel. Lebo teoreticky mohol podpísať aj Belottiho, ten má 28. A není to tak veľký meno, ale... Ale nie tak veľký meno, jasné. Tak hľadal meno, to je jasné. No, hľadal meno, takže Insigne proste je meno, vítěz mistrovství Evropy, že jo? A no, a řekl si, tak, a dám mu největší smlouvu v historii MLS. A my neříkáme vůbec ani Vilko, že ten přestup by byl špatný a tak dále, nebo že Insigne by byl špatný, to vůbec, je to výborný fotbalista a potom je tam úplně zničí celou MLSku. To je jako, nebo aspoň je to moje očekávání, že ji jako zničí. Radšej už to krodme, ty ničitelské očekávání. Jo, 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 je to tak. Ale myslím si, že tam bude jako dominovat. No ale celý jenom ten proces toho, že jakým způsobem vlastně se hledají přestupy, to, když jsem to posílal, jako pro mě to bylo úplný zděšení. A jakože já jsem si vždycky říkal, že ty přestupy, které dělají, ať už je to Barcelona, nebo tady se bavíme o tom Evertonu, kdy prostě vyhodí tady Dýněho a koupí nějakého týpka, který se možná ani neprosadí, ani nevíme pořádně moc, kdo to je. A takovýhle přestupy a tak dále, tady Newcastle kupuje Wooda a prostě jo, budou nakopávat dlouhý míče, bojovnej, zkušenej. Ale já jsem si vždycky říkal, že tyhle zatím musí něco být. Zatím, že neměli levý křídlo a koupili Griezmana, zatím musí něco být. Zatím, že nemáme žádného defenzivního záložníka v United 6 let, zatím musí něco být. Zatím, že tady vyplázneme za Maguirea 80 milionů, zatím musí něco být. Zatím, že... A za spoustu dalšíma věcma. Prostě si vždycky říkám, tyhle, tam bude nějaký důvod, který my nechápem a
a prostě je tam víc prostě těch důvodů, jo. Stejně jako důvod, proč třeba nehraje Van de Beek, proč Bruno utíká na křídle a spoustu takových dalších věcí. Jsem první vždycky na podnověci United, protože ty sledují nejvíc, jo, ale... Cuadrado na levém bekovi. Cuadrado na levém bekovi, yes, děkuju. A takových věcí určitě bude víc. Smlouva pro Willianna, která prakticky jako byla velká uleťárna. 200 tisícová. Na tři roky. Úle. A vždycky si říkám, zatím musí něco být. Bude název podcastu. Zatím musí něco být. No, a to. Iba, že by nebylo. No, právě. Akorát, že vůbec, jak říká Maniak, no. Takže já teďka, když jsem viděl to, že prostě takhle nejdražší hráč v historii celé ligy se našel takhle random na transfer marketu. Prostě, hej, Italové vyhráli, tak se podíváme na ně. A já bych se jenom nedíval, kdyby se něco podobného dělo i ve velkých klubech. Ne, možná úplně takovýmhle extrémním stylem. A asi to pravděpodobně neřeknou úplně veřejně. Ale jako já bych si vůbec nedíval, kdyby to bylo totálně random. Že prostě ten sportovní ředitel by si řekl, jo, to vypadá, že ten jako má dobrý jméno, toho chválí. Ten je dobrý. To je kámo jako skládání, víš, nebo teďka, kdyby někdo chtěl prostě koupit, já nevím, někoho random, kdo byl v té světové jedenáctce prostě. Ale podle mě Toronto nepozerá na takovou věc, že či incident tam pasuje do štýlu, alebo nepasuje do štýlu a takéto věci. Oni prostě vědí, že bude suverénně nejlepší hráč, tak ho prostě vzali. Jo. Ale už to, že prostě, kde máš scouting, kde máš lidi, co pro ty vole v tom klubu musí kurva pracovat tolik lidí a to tam, co tam dělají ty scouti, to nejsou schopní jako najít někoho, vytipovat si nějaká dlouhodobá koncepční práce, něco, že chceš do budoucna a něco, že třeba je skoro marketing nějaký, alebo něco také. Jo, ale takovýhle hráči už mohli mít vyhlídnutýho dávno. No, jako za mě je tohle úplný úlet. Ano, mě se děsím toho, že takhle fungují fotbalové kluby. A když vidím, jak momentálně funguje Newcastle, jakým stylem nakupujou, tak tam zas ty vole je nějaký kripl prostě, který dělá to sportovní ředitele. No, můžeme vlastně, plynule přijít na to. Můžeme vlastně prejít na ten Newcastle, který vlastně koupil Trippiera, kterému končil kontrakt o rok, čiže mal ještě rok a půl platnou zmluvu. Koupili ho za nějakých, nevím, 15 milionů alebo za kolko, to byla prvá posila. A myslím, že má trojročný kontrakt, teraz strieľam z hlavy, ale asi sa mi dá, že to je trojročný kontrakt. To je vlastne prvá zimná posila a druhým hráčom, takým by som povedal, že dosť veľkým šokom, keďže tam ani tie špekulácie nejako nešli okolo neho, je vlastne Chris Wood z Burnley. Tam išlo o to, že Chris Wood mal opciu na 20 miliónov eur v zmluve, Newcastle túto opciu vyplatil a Chris Wood sa rozhodol opustiť Burnley a ísť teda do Newcastle. Čo sa týka Chrisa Wooda, tak viete, aký je to štýl útočníka. Je to proste vysoký hráč, 191 cm, na ktorého sa tie lopty nakopávajú. Keď sa pozriete na tieho čísla, oni sú veľmi pekné tie čísla, akože pozor na to. Hej, on má proste minulú sezónu mal nejakých 12 gólov, predtým mal 14 gólov, predtým mal 10, akože on je stabilita nejakých 10 gólov. V Premier League, o tom žiadna otázka. 30 ročný hráč, 20 miliónov. Ja viem, že Newcastle sa potrebuje v prvom rade zachrániť a možno v druhom rade potrebuje nejakých hráčov na nejakú tú medzi sezónu alebo nejakú medzi prestavbu, alebo ako to povedať, ale ako, čo si od toho ako reálne sľubujú, ja neviem. A hlavně, jakým stylem chceš hrát, když ty vole máš tam hráče, jako je Maximán. A tak místo toho, abys maximalizoval potenciál Maximána, tak tam prostě najebeš borce, na kterého oni budou nakopávat a co on tam bude dělat. Bude jako tam naskakovat vedle něj, on bude utíkat na ty míče, který on prodlouží, ok, jo, jako to by mohlo fungovat. Ale nebylo by lepší tam vzít jako někoho, kdo reálně jako chce hrát fotbal. To je jako jejich momentální... Ale zase 20 milionů. A týpka, který mu je 30. Jakože já prostě, si jen vzpomeněm. Do jakého stylu tohle borce chceš narvat, kromě toho, že narveš míš dopředu? Nakopávají lopty. Ale čo je další věc? My víme, že aj Newcastle podlíhá nějakým finančním fair play a podobně. A no prostě Chrisovi Wood 20 milionů, oni ho predají možno o rok za 3. Alebo za 5. No. Proste žiadna návratnosť investície, to nie je borec, ktorého speňažia, ktorý má 26 rokov, bude tam dve sezóny a pôjde o 2 roky za 10 miliónov do nejakého Bournemouthu alebo kde. Chris Wood nespeňažiteľný, proste to je 20 miliónov vyhodených na možno pol sezóny.
Maximálně na půl sezóny. A jestli vůbec tam bude dobrý, on prostě, OK, on měl čísla, tomu nezazlívám. Jasně, on měl vždycky zase, čísla v Burnley. Kámo, zase my se díváme na tým, který je totálně specifický. Žádný jiný tým takhle nehraje a určitě takhle nebude hrát Eddie Howe, pokud jako aspoň z 1% zůstane to, co hrál vždycky, nebo to, co hrál v to Bournemouthu prostě. On vždycky hrál koukatelný ofenzivní fotbal a nikdy to nebylo tak, že rval míč na někoho nahoru, jako to hraje Burnley. Mal tam prostě Kinga s Wilsonem. No jasně. A teďka ti tam zajebe, že ti tam půjde nakopávat jako na Wooda, jo? Teď to je úplný nesmysl, ty vole. Jak takhle může nějaký klub přemýšlet? Jako pro mě to je úplně zděšení, ty vole, že takhle ty kluby fungují. Já jsem úplně, ty vole, no nerozumím tomu. Ty vole, oni mají tolik peněz, tolik kurva peněz a první věc, co uděláš, tak nějakýho člověka, který tomu dá tu skurvenou koncepci a já už jsem úplně zas nasranej, ty vole. A další věc je, že stal 20 milionů, ako to nie je prdel 20 milionů za 30 ročného hráča, ako dobré, já teraz idem 8 rokov späť, hej, ale my jsme kupovali Prime Robina Van Persio za 20. Chápeš ma? Ako viem, je to veľký časový tento, ale toto je Wood, tamto bol Van Persie. A rovnaká cifra, veľké časové obdobie, ale 20 miliónov, Chris Wood, neviem, ako za mňa totálny úlet, ja som, ako určite potrebovali útočníka, zranil sa im Wilson, aj všetko, ale ja v tom tiež logiku nevidím. Ako ja dúfam, že sa mu bude dariť, lebo ja chcem, aby sa Newcastle zachránil a chcem vidieť ten proces, že ako to bude pokračovať v Premier League s tými nákupmi, ale 20 miliónov za hráča, ktorý tam bude rok, je totálny úlet za mňa, nehovoriac o tom, že aj keby sa mu darilo extrémne, bude tam ďalšiu sezónu a to ako teraz bude Newcastle 2 roky nakopávať lopty? Chápeš ma? Ako 2 roky budú nakopávať lopty? Lebo vzali Chrisa Wooda? Já zase nad tím nikdo nepřemýšlí, oni prostě příští v létě nakoupí 4 technický hráče a pak si budou říkat, je, jemu se nedaří, on nedává góly, šok. No mě by to neprekvapilo právě. Kámo tohle, jakože fakt, ty vole, tomu vůbec nerozumím, proč nejsou schopní najmout člověka, který se bude starat o tu sportovní stránku a dá tomu nějaký směr. Ty vole, na konci prosince začali řešit, že by Mark Overmars mohl být jejich sportovní ředitel. Ty vole, jaký retard řeší dva nebo týden před začátkem přestupáku sportovního ředitele. Kdyby nebyli úplní idioti, tak jim je jasný, že ten sportovní ředitel taky to nevymyslí za dva dny a potřebuje nějakým způsobem naplánovat tu koncepci, zjistit si něco o tom klubu a naplánovat na delší dobu, jakým způsobem chceš pracovat a jakým stylem chceš jít, tak je jasný, že za dva dny neudělá to, co by normálně plánoval třeba dva měsíce. Že jo? To je úplný úlet. Už jenom tahle první věc, kdy to jsem se nad tím zastavil, kdy toho Overmarse právě chtěli vzít těsně, no prostě na konci prosince. Kdy ho chtěli vzít za sportovního ředitele. To prostě už víš, že je to úlet. Ale říkal jsem, hej, první nákup Trippier, to dává mega smysl. Je starší, jo, dává. Ale extrémně kvalitní a za dobrou cenu, jakože za v pohodě cenu na jeho kvality a úplně v pohodě tam může další dva roky hrát v základu a třetí sezónu ještě být backup, jako velmi solidní. Úplně s přehledem. Takže Trippier vůbec žádný problém, je starší, ale má kvalitu a naprosto to dává smysl. Tak ale je iba o rok starší jako Wood. Jo, no a právě. A pak to zajebeš jako Woodem, se kterým co tam s ním budeš dělat? Řekni mi, co tam s ním budeš dělat? On jediný, na co bude využitelný, tak bude na to, že... Slavičky na 10 minut a v ten moment to nakopáváme, OK, on je tam všechny zboří a možná se mu to odrazí od hlavy do brány. Mm. Jo, ale jinak jako koncepčně je to úplný masakr a hlavně ta cena, hlavně ta cena. No jasně, dobrý, že by přišel za 5, tak jo, ale to je úplný smysl, tohle je vlastně skandál, ty se rozčil. Jako já věřím, že se mu bude darit, protože já chci, aby se Newcastle zachránil. Já nechci, kámo, aby se jim dařilo, nechci. To já když vidím, že nějaký klub funguje tímhle stylem, tak nechci, aby se jim dařilo. Já právě chcel, nebo já chci tam vidět taky ty jejich nákupy už v tom, že ano, jsme zachráněni a jdeme to robit seriózně. Yes. Toto si ještě povím v takom štýle, že OK, je to možno nějaký panic buy, takže prostě kupují, ale aby se zachránili hoci koho. Takže já jsem ještě ochotný to nějak tolerovat, aj tento prestupak, sice tomu nerozumím, ale povím si, že OK, že logicky tam možno nepojdu ty největší jména, keďže se nevíte zachránit, povím si OK. Ale právě proto to chcem vidět aj v tom letě, že
či toto bude pokračovať aj v lete, alebo sa trošku už normalizujú a začnú tak trošku tak premýšľať a kupovať tých hráčov trošku rozumnejšie. Takže preto dúfam, že sa zachránia a dúfam, že aj ten Wood dá, nech dá 8, ja budem iba rád, nech dá aj 9, nech dá 10 gólov, mi to jedno. Ale nerozumiem tomu, ale akože prajem, že by im to vyšlo. Prajem to Howovi, prajem to Newcastlu. Ale len skrz to, že som zvedavý, že ako budú fungovať práve v tom lete, kedy už budú zachránení a môžu premýšľať nie na pol roka, ale na 5 rokov dopredu. Takto som mega zvedavý. To už vidíme, ak premýšľa na 5 rokov dopredu. No. Čiže uvidíme podstatná vec, možno pre ich záchranu, oslabili priamého konkurenta v boji o záchranu. Super taktika. Čiže keď sa nevie zachrániť, tak výkup protihráčov. Lebo súperov, alebo ako to povedať. Pretože Burnley je priamým konkurentom Newcastlu. Teda, no uvidíme, koho ďalšieho ešte privedú. Aktuálne to vyzerá na boj Norwich, Newcastle, Burnley, Watford a jeden z týchto štyroch sa zachráni. Uvidíme kto. A vlastne pokračujeme s tými nákupmi. Máme tu aj Coutinha, ktorý prichádza do Premier League, konkrétne opäť do Aston Villa na hosťovanie. Je tam aj nejaká opäť opcia s tým, že Aston Villa bude platiť 65% platu Coutinha, čo je aj tak strašne, strašne veľká raketa. Coutinho v Barse 106 zápasov, 26 gólov. Coutinho prichádza vlastne ako reakcia na, poviem to, nevýrazné výkony dvojce Ings Watkins a hlavne teda tiež dvojce Buendia Bailey, nové posily, ktoré stáli 60 miliónov alebo 70 dohromady a prakticky tam strelili, myslím, 2 góly a majú nejaké 3 asistencie. Aj to som možno už trošku prestrelil v Premier League. Čiže Coutinho prichádza ako reakcia na nie veľmi podarený prestupák Aston Villa, čo sa ofenzívy týka, a tiež vieme, že v rámci toho odchádza aj El Ghazi do Evertonu. Skúšený vysoký borec ide posiliť Everton krídelné priestory. Takže Coutinho prichádza do Premier League, ja sa na to veľmi teším, ja mám Coutinha, akože poviem to aj ako hráča bývalého Liverpoolu, veľmi rád. Takže teším sa na to, či mu verím, popravde ani veľmi nie, pretože za mňa Coutinho je už odpísaný, ale verím, že sa nejako nakopne v tej Aston Villa a že tam ešte nám niečo pekné futbalové ukáže a že to nebude iba o nejakej jednej strele z 25 metrov do šibenice, ale že tie výkony budú mať nejakú konzistenciu a stabilitu. Takže teším sa na to, som zvedavý, ako to dopadne. Dobrý ťah podľa mňa Aston Villa. Tá ofenzíva potrebovala oživiť, a vravím, Bailey, Buendia, obrovské sklamanie, Trezeguet tiež nevýrazný, zranený. No proste tá ofenzíva Aston Villa sa mi vôbec nepáči a to som si myslel, že by mohla šľapať. Takže teším sa na to, do toho ten Dine, celkom zaujímavý tým. Opcia tam je. Keby si vám tipnúť, poviem, že ju neuplatňa. Kluku? Jo, souhlasím, mne sa taky ty přestupy Aston Villa líbí. Jo, Dine je jako úplná topka. Za mě Dine je přestup jako 9 z 10. Kdybych to měl hodnotit. A Kouťa si myslím, že je určitě hodně dobrá varianta. Zajímavá varianta. Plat budou platit velký, ale neplatí ho celý. Ale i tak je samozřejmě obrovský. Na poměr Aston Villa. Ale určitě bych to bral jako pozitivní tak ta opce tam je 40 milionů, což je ale hodně. Navíc plat Kouťa si asi taky myslím, že je hodně až skoro nereálný podle mě, aby tam přestoupil napevno. Protože on i kdyby hrál výborně a Aston Villa tu opci uplatnila, tak on by musel jít s platem brutálně dolů, což si myslím, že nebude chtít. No. Takže ten přestup jako moc reálný není, ale to hostování za mě skvělý a já se na ní mega těším. A obecně na Aston Villa. Na Aston Villa se jako těším ještě teďka tam s Dýněm, tak to bude hodně zajímavý. Určitě to bude zaujímavé. To týka toho Coutinha plat, tak on logicky bude muset jít s platom dole, alebo potom přijde nějaká varianta, nějaké exotiky. Alebo něco takého, protože no a nebo jemu už ten kontrakt nikto nedá. No a nebo se chytí teďka v půl rok v Aston Villa a dá mu ho někdo ten kontrakt. To je podle mě jeho poslední šance. No, Newcastle by mu ho dal určitě. Mm.
Ale pokud Určitě. by se teďka chytil, tak by mu to mohl dát i někdo jiný, kdyby odehrál fakt výborný půl rok. Otázka, čo bude výborný půl rok v Aston Ville. Víš, jako, čo očekáváš, Max, od něho? Já si myslím, že když 5 plus prostě 5, bude tak to bude... Rozdílovej. 5 plus 5, tak to bude, by som povedal, že až nad moje očakávania. Tak to já si myslím, že dá 5 plus 5, že bude mít 10 kanadských jako bodů, to si myslím, že jako jo. To fakt? Myslím si, že jo. Ty vole, okej. Okay. Tak já mu docela věřím a myslím si, že i Aston Villa... Až tak mu veríš? Jo, tak jakože... Kámo, to je nostalgie iba z tvojej strany. Je to možný, no. Je to určitě možný, no. Ako keď sa pozrieme na Kutý, nejakú všetké úcte k nemu, v lepších tímoch nebol nejako výrazný, aj v tom Bayerne, a to sú už 3 roky dozadu. Bol nejaký výrazný, akože by si si povedal, že wow. Samozrejme jako ono... to, že výkupku nevyplatí Bayern, bolo jasné, ale že by tam bol nejaký, že úplne rozdielový, že teraz tam úplne drtí celú Bundesligu. No nebol, a to bol v najlepšom týme v Nemecku a nedrtil. A teraz príde do Aston Villa, poviem to, mierne nadpriemerné mužstvo. A teraz tam budeme od neho očakávať zázraky. Mal v Bayerne 8 plus 10 v jednom roku. Yes, v Bayerne, yes, akože no. V Bundeslige, neviem. No. By mal dostať 18 miliónov ročne no. V Bayernu. Minulý rok, to je skvelé, no to ti vyšlo. Minulý rok v La Ligue 2 plus 2, 12 zápasov, teraz má 12 zápasov, 2 góly, prakticky on 2 roky poriadne ani nehral futbal. Neviem, akože nostalgia, sa tiež na to teším aj všetko, ale ja od toho zázraky neočakávam vôbec. Skoro tak ma teší ten návrat, Coutinho, sympaťák, má nejakú históriu v tej Premier League, nejaký pekný gólik možno padne, ale jo. Aby som bol teraz taký, že Coutinho privezie Aston Villa do top 10, tomu neverím. To asi, no jako ono je to možná i tím, že já jako tak obecně si myslím, že ta Aston Villa musí jít nahoru s tím kádrem. A Kouča si myslím, že by tomu mohlo pomoct. Hele, uvidíme. Já nevím, já, a možná je to nostalgie, asi to je nostalgie, asi jo. Ale tak nějakým způsobem furt věřím, že půjde do týmu, kde bude jako hlavní hvězda, že jo, že plus Gerrard ho zná, hráli spolu, psychicky by mu to mohlo pomoct, návrat zpátky tam, kde se mu dařilo nejvíc. Jo, to jsou jako také ty nostalgické jo, věci, jo, je jako, to, jako, je keď, to, je jako to. Keď chceme Hazarda zpět v Premier League a verili by jsme, že bude hvězda. Yes, tak jako Hazard bych to asi nevěřil ani. No. Teraz už ne, ale možná ještě rok zpátky by si mu tomu věřil. Aj. Jo, to asi jo, no, to asi jo. To asi. Každopádně líbilo se mi, jak měl v Bayernu 8-10 a bylo to braný jako propadák, zatímco Coman takovou 8 gólů v Bayernu nikdy v lize nedal a je tam třetí nejlepší placený. Gratuluju. dodám ještě, že mal 3 plus 4 v Champions League, čiže dohromady mal 11 plus 14. 11 plus 14. A ten Coman, já jsem tady, udělejte mě jako nejlíp placeného křídelníka v historii Bundesligy, dal jsem 5 gólů. Jo. Výborný, miluju, uvaha. Ale aby to nebylo tak brané, nie je to iba o góloch, hej, samozřejmě. No jasně, že ne. Že kdyby, no, já bych dal ten platíš radšej Comanovi jako Coutinhovi. Já taky bych to dal radši Comanovi, určitě. Ale chápu, ale jakože je to prostě úplně skandál. Je to prostě hrozně přejetý. No to je jedno, jdem dál. Fabrizio Romano. Brocha, já se mi líbí, jak mi vždycky pomáháš s tou výslovností, mě jsem úplně v píči. Brocha je součástí budoucích plánů Chelsea. Tuchel byl ohromen Armandem Brochou v předsezónní přípravě. Vedení klubu již hovořilo s trenérem Chelsea o tom, že by ho v létě přivedli zpět na Stamford Bridge v závislosti na okolnostech a skvělé formě Amanda na hostování v Southamptonu. Brocha je nejmladším hráčem v historii Premier League, který skóroval ve svých prvních 4 domácích startech a prvním hráčem, kterému se to v lize podařilo od dob Diego Costy v roce 2014. Reči. Brocha, 20 rokov, sice 16 zápasov, 5 gólov v Southamptone, čo je pekné, určite je to pekné, ale majú tam Lukaku a neverím, že Brocha pôjde cez neho. Fakt tomu neverím. Možno bude v kádri ešte ďalší rok, možno aj ďalšie 2, ale ja tomu neverím, že by šiel cez Lukaku. A vieme, Lukaku má teraz tie problémy aj všetko, ale ostávať v Chelsea podľa mňa nemá zmysel ďalší rok, pretože na dvoch hrať nebudú a byť cover za Lukaku a nejako sa špeciálne neposunieš. To by Lukaku musel mať fakt prúser do konca sezóny.
aby tam Brocha ostal. Ale fakt. Oni se baví, že ho stanu až v létě, ne teďka? No, ale vravím, že do konce sezóny by musel mať Lukaku brutálne zlý rok. Jo. Že by možno zvažovali, že Brocha, ale pôjde Chelsea. Stejne by koupil nieko iný. No práve, že pôjde Chelsea do novej sezóny s bez formy hrajúcim Lukakom a s Brochom zo Southamptonu? Nepôjde. Nepôjde. Proste nie. Pretože ak sa bavíme o Gallagherovi, tak OK, príde Gallagher, ale stále tam máš toho Kovačiča, Žoržiňa, Kanteho, poviem to, v relatívne dobrej forme. Ale nepôjdeš s hráčom, ktorý má dávať 20 golov za sezónu, že by to bol bez formy hrajúci Lukaku a Brocha. Tomu neverím. Tomu bez šance. Tam podľa mňa nejaké ďalšie hosťovanie a potom možno. Hej? Ale že by mal v ďalšej sezóne on robiť dvojku, neverím tomu. Fakt tomu neverím. To by sa musel stať nejaký obrovský prúser a aj keby sa stal nejaký obrovský prúser, tak stále tam Lukaku plus tá nová posila a nie ten Brocha. Takže no, to jedině tak, že by šel vyložený jako backup. Že by prostě byl náhradník. Takový ten, že hej, je konec zápasu, pojďme tam dát ještě druhého vysokého útočníka. Čo by sa mu samozřejmě páčit, zřejmě nemuselo, keďže v Sotone by mal místo, povím to asi v základě jisté. No, anebo protože by se mu to taky líbilo, že by byl v Chelsea a kdo no, ví. A řekl by si... Veríš tomu? Nevím, to nevidím mu do hlavy, ale nevím, já už si myslím, že v této době ty mladí futbalisti pozerají skôr na tu minutáž, jako na to, že robiť kaule za Lukakuom. Aspoň tajně to doufám. Hej, viděli jsme právě hráč z Chelsea bývalý, Tony Livramento, nejlepší hráč akadémie, 18 rokov a prostě povedal si, že ide preč do Southamptonu. Z Chelsea, je to Southamptonu, trvalý prestup, teraz je hviezda, má tam toho Brochu, jeho spoluhráč, vidí, ako sa darí jemu, prečo nehrať základ v Southamptone ďalší rok, možno ďalšie dva roky a potom ísť niekde do lepšieho týmu, práve možno do tej Chelsea naspäť kľudne, ako ísť robiť backup za Lukakua. Išiel by si 20 robiť backup za Lukakua? Ja určite ne, ale akože... Chápeš, oni na to môžu kúkať inak niektorí futbalisti. Ako niektorí si možno budú sa nejakú, že možno dostanem šancu, prerazím a tak, ale... Mm-hmm. Jako ja viem, že to nestane, ale... Boge ako... Tuchel v také pozícii, že posadí Lukaku a pošle na hrod Brochu, aby rozhodoval zápasy. Ne. A ono hlavne sme o tom, že má 16-5, což není špatný, ale furt to není žádný zázrak. No vôbec to nie je zázrak. To jako neznamená, že by tam drtil tu ligu, že jo? To je prostě, ten Gallagher je úplně jiný případ, on fakt drtí tu ligu. Jako. Gallagher má možno 6 alebo 7, ale jako střední záložník. No právě. A drtí ligu. A drtí ligu je reálně jeden drtí. Z nejlepších hráčů, respektive jeden z nejlepších záložníků, možno druhý nejlepší po Bernardovi v celé Premier League. A to Bernardo hraje v útoku ještě. No, ale jakože chápeš, že to je fakt už top level. Hotový hráč pro Chelsea. Brocha není hotový hráč. Brocha není hotový hráč. Přesně, souhlasím. No. Navyše, Chelsea má stále náhrod ešte Havertza. Bavíme sa o tom, že niekto odíde, možno Pulisic, Werner, príde nejaký hráč, možno príde nejaký univerzál, schopný zahrať na krídle aj v útoku. Ďalšia konkurencia pre neho. Do toho ten Havertz, nevidím tam fakt priestor. Aj keby niekto odišiel, ten spomínaný Werner, ktorého sme riešili v podcaste o Chelsea, tak stále si myslím, že tá minúta pre toho Brochu by bola veľmi, veľmi malá. Osobne ďalšie hosťovanie, kľudne v tom Southamptone, alebo prestup a počkať si rok, dva a potom niekde ísť. Yes. Je to tak. Toho Bejho bych vynechal, to je jenom spekulace. Jo, môžeme, kľudne. Kiesa musí na operace. Juventusu nepomůže do konce sezóny. 24-letý ofenzivní hráč. Proti AS Řím nuceně musel střídat po úvodní půlhodině a podrobné vyšetření potvrdilo nejčernější prognózy. Chiesa má natržený přední křížový vaz v koleni, s nímž podstoupí operaci, po které vynechá 6 měsíců. Pro odchovance Fiorentina předčasně skončila sezóna a kromě Juventusu bude chybět také italské reprezentaci v březnové baráži o postup na mistrovství 22. Pruser. Obrovský. Určitě pro Juventus jako velká ztráta. A může to být skoro až jako rozhodující ztráta. No právě, to jsem chtěl povedať. V boji o top 4. Souhlasím. Ako Kiesu nechce stratiť. Ako, myslím, že on nemá nejakú úplne zvlášť sezónu, čo týka čísel. Akorát to hledám práve. Na ktoré my často pozeráme, ale proste za mňa je kľúčovým hráčom. Rozhodujúcim za mňa. Neviem, ktorý dáva tomu týmu nejaký zmysel, nejakú myšlienku, niečo proste.
Má 14 zápasov, veľa tam vynechal kvôli zraneniu. V štatistike nič moc, ale proste za mňa stále, keď sa najlepší ofenzívny hráč Juventusu. Z iného názoru? Jo, súhlasím. Takže Kiesa, obrovské meno, do konca sezóny out. Ostáva tam teda do ofenzívy z takých tých možno lepších hráčov Moiseken, ktorý tiež nejako zatiaľ tam chodí z lavičky, má tam nejakých 2 plus 2, Morata a Dybala, to je trojica. Bez Kiesu dosť veľká strata, do toho ide Liga majstrov, tam majú myslím Villarreal, ak sa nemýlim, čo je celkom priechodné, ale darmo, ten Kiesa dáva tomu rýchlosť, dáva tomu dribling, dáva tomu nejakú myšlienku. Kto tam iný bude takto utekať ako závodník, šprintovať, robiť nábehy, robiť kľučky, robiť dribling, byť rýchly. Akože Morata to bude robiť, chápeš? Neviem, ako veľká strata, nechcel by som. A čo sa týka toho Talianska, tak vieme, Kiesa, kľúčový hráč Talianov, videli sme to na Eure a oni vlastne v tej barážovej skupine, ktorá je taká, že semifinále, finále, keď to mám takto nazvať, sa vo finále môžu teoreticky stretnúť s Portugalskom. To sa tak ešte obecne očakáva. A práve jeden z tejto dvojice pôjde na majstrovstvá sveta. Taliani bez Kiesu, síce tam majú nejaké alternatívy, práve ten Moiseken môže ísť z krídla, je tam stále ten Insigne, a kto tam ešte je nejaký Talian, krídelník? Tak ja neviem presne, akým oni hrajú stylem, jestli hrajú na krídla tie Italové, nebo jestli hrajú... Ja vychádzam iba z majstrovstiev Európy a tam hral Insigne Kiesa. Jo, hral a v útoku bol Immobile. Alebo 4-2-3-1, no. V stred zálohy bol vlastne, kto tam bol? Verratti, Jorginho a ešte niekto. Barella, presne. Alebo Locatelli tam sa ešte predtým, ako Verratti nastúpil, tak hral tam Locatelli miesto Verrattiho. A kto tam bude na tom krídle? Akože Bernardeschi tam bude hrať, alebo kto tam bude, vieš? To je veľká strata, poviem, ten Kiesa aj pre taliansku repre. No nenájdeš nejakého talianského krídelníka, možno Berardiho kámo, alebo... Insigne, že jo. No dobre, Insigne je jedna strana, Kiesa je na druhej. Berardi ti možno ostane, alebo Moiseken teoreticky práve krídlo vie zahrať. Ale Kiesa to není, no. A... No to není, no. Baráž sa blíži, keď viem, Portugalsko má našľapaný káder, menej našľapaného manažéra síce, ale káder je našľapaný, plus faktor Ronaldo. Neviem, no veľká strata. Majstri Európy, že by neboli na majstrovstvách sveta. Budou mít DNA, vemu tam Chiellinio s Buffonem. To môže byť rozhodujúce. To môže byť rozhodujúce. To bude, tak... že Portugalsko DNA mít určite nebude. Tak to je jasné. Otázka na teba. Majstrovstva sveta teda buď bez majstrov Európy, to sú Taliani, alebo bez Ronalda. Pretože iba jedna z dvojice tam bude. Jako to se ptáš, kdo si myslím, že postupí, nebo kdo chci? Aj môžeme. Podle mě postupí, jako už je chci, aby postupili Portugalci, já vždycky faním prostě Portugalcům, že tam mám tam ranec. Prostě už od čas Ronalda znaným v Manchesteru, to prostě to jako vždycky za mě budou Portugalci už. Prostě já jsem třeba Ronalda jsem úplně miloval, když mu bylo 18, 19, takže kvůli němu musím začal koukat. A Naniho potom, kámo, Nani byl můj nejoblíbenější hráč potom, co odešel Ronaldo, že jo. OK. Já Naniho úplně miloval třeba, to on byl úplný král. A vím, prostě on měl svoje chvilky, jakože prostě nebyl konzistentní a tak dále, ale jak seš mladší, tak ti jde hlavně o ty triky, aby to vypadalo dobře. Teď už bych měl na ně asi taky jiný názor, ale chci si nechat ty hezký vzpomínky. A Nani byl král. Dobré. Takže praješ Portugalcom a si myslíš, že to dají Portugalci? Myslím si, že jo. Myslím si, že jako mě vadí ten manažer. On tam jako dokáže poskládat jako velké věci do té sestavy. Čímž to dokáže úplně dojebat. Ale jako stejně si myslím, že ten kádr Portugalců je fakt silný a vlastně jako nepostoupili přímo jenom kvůli gólu z 93. minuty, že jo. Mhm. A neuznanom, čo dal. A neuznanom, čo dal práve. Myslím, že Ronaldovi tam neuznal jeden gól, ktorý mal platiť. A dobre, to bola prvá časť otázky. A druhá časť otázky je majster sa sveta s Českom alebo bez Zlatana? No jasný, že s Českem. Aaaa. Kér sú bol Zlatan. 40 letej je nula. Kámo. Tak ja. Ne, to all the way Česko, jako to je jasný, ako jasné, tak ty si Čech, ale kámo. Kámo, kde by ses nezeptal, jakože, jestli Zlatan nebo Slovensko, tak určitě Zlatan. Tak chod do prdele, teraz si to posral.
Určite Zlatan. Ja som to hral na srdiečka, že poviem Česi, ale... No tak ty hraješ na srdiečka, som upřímnej. Ne, mne... akože za mňa, akože Zlatan, neviem, tak... Za mňa nevíge Zlatan na mesta sveta je bolestivé. Veľmi bolestivé. To je proste môj GOAT, Zlatan. Posledné MS. Ty vole. Chtěl bys mít mistrovství světa bez nejlepšího střelce z Eura? Pozdravujeme Paťušika. Je to tak. A on byl jako ofikos Ronaldo střelec, ale prostě měli stejně gólu, takže jo, já tomu rozumím. Nevím, pro mě to je těžká otázka. Jako, já nejsem taký ten typický Slovák, který nadává na Čechov. Já vám jakože celkom fandím, popravdě. Jako já taky jakože fandím jako Slovákům, ale o, ty vole, zase ne na úkor Zlatana. Tak to je bocilné fandenie. Hele kámo, tak protože Zlatana a Ronaldo, ty vole, tak je nevidět na mistrovství světa, tak to by bylo hodně nahoru. To je bolest. To je prostě je dva tam chci, a tak samozřejmě, hele, kdyby se jednalo o jakýkoliv tým jiný než Česko nebo Portugalsko, tak bych určitě chtěl vidět Zlatana, ale to jsou jediný dva týmy, na jejich úkor bych to vidět nechtěl, no. Chápem. No je to také aj pre mňa, akože Slovák, Česi. Že ja vám faním aj všetko, ale ja toho Zlatana proste milujem, pre mňa to je... Ja budem plakať, keď Zlatana zakončí kariéru, asi ja to som neplakal pri väčších menách, ale... A neviem, no, ja som tiež v tom taký, že na váškach. Že na jednej strane človek si povie, že a ty Česi, na druhej strane Zlatan. Keď tam zadrbeš v štvrťfinále proste nejaké nožničky v 42-ke, asi, rád by som to videl popravde a bol pritom. Nepoviem ja rozhodnutie, ja som sa iba pýtal. Ne, ja som sa iba pýtal. Neřekni, no tak končíme. Ja nebudu pokračovať, dokud to neřekneš. Ja neviem. Neviem. Ne, hele, predstav si, že hele, musí říct proste odpoveď. A hej, no, prostě musíš. A to si mám představit, je? Jsem čekal, že mi dáš nějakou pomocku, alebo něco. Já jsem ti chtěl dát příklad, vole, ale to moc nedával smysl, vole. Jakože chtěl jsem ti dát, hej, představ si, že prostě padá most, jo? A ty myslíš most, alebo to město, kde jsi se narodil? Ne, myslím most, tak dobře, tak no, jo, padá most prostě. Dobré. Most jako nad vodou. Okay. Jo, padá most a... To je hrozná volovina. A někdo umře, jo? A ty teďka řešíš, jestli umře celý český tým, anebo jen Zlatan. Kdo chceš, aby umřel? Ok, uznávám, dobré, nechcem tuto radu, lebo to je hrozná volovina. Som čakal yes, jako, trošku mi to ujelo, ale jinak jakože chápeš. Jo, úplně, to je tak super pomocka nápoveda pri rozhodování. No tak, protože, tak když jde o život, tak tam už se fakt rozhodne, že jo, víš co? Tak koho by si pohrbil? Jsi kreten. Já jsem horší příklad, jak i názornou ukážku ještě ne, ale tak takhle se to třeba vysvětluje, že dejme tomu, že máš segru? Ne. Nemáš, ale máš bráchu. No tak představa, no sakra, škoda, že nemáš segru. No tak představa, že prostě padá most a musíš zachránit buď bráchu nebo segru. A když jsi v té situaci, tak jednoho si vždycky nakonec vybereš. Musíš prostě. Mm-hmm. A nebo buď si vybereš jednoho, nebo umřou oba. Chápeš? Mm-hmm. Tak jeba bráta. No já vím, tak kdyby jsi vybral jeho, no a segru bys prostě nechal umřít. Jsi pěkný na ty holky, no ještě nás nekoukaj. No. Pěkný zákeřňák. Liverpool potvrdil falošný pozitiv. Ne, ty si to neřekl. Čo nie? Ne, ale kdo postupuje? Kto si myslíš, že postupí? Ne, Švédsko. Kdo chceš, aby postoupil? Tak to je prúser. A kdo chceš, aby postoupil? Mám to chcel uhrať na tie srdiečka, no. No? Ty vole. A poviem Česi. Nechceš, aby Češi postoupili, jo? Tak, čo mám povedať? A ty si kokot falešnej. Poďme dál, ty vole, Ježiši Kriste, ja sa z toho posledujem, ty vole. Srdiečka. Ježiši Kriste, ach jo. Hele, to je o tobě.
Velko, to o tobě. Liverpool už o tobě mluví, no pojď, přešti to jenom. A Liverpool potvrdil falošnou pozitivitu hráčov. Yes, je to tak. No pojď, pokračuj, vole. Co čekáš, ty vole? Prvotné správy z Liverpoolu hovorili o prepuknutí rozsiahlej koronavírusovej nákazy, ktorá zapričinila odklad minulotýždňového zápasu ligového pohára s Arsenalom. Podľa Kloppa sa vírusom reálne nakazil iba obranca Trent Arnold. Ako pripomenul denník The Athletic, falošne pozitívne LFD testy, to neviem aké sú, sú pritom veľmi zriedkavé. Minulý týždeň sme hlásili prepchnutie nákazy, no ukázalo sa, že hráči boli falošne pozitívni. Pravidlá sú pravidlá a všetci falošne pozitívni nemohli hrať. Podľa The Athletic kluby tlačia na EFL, aby situáciu vyšetrila. Viacerí z nich totiž v tejto sezóne žiadali odklad stretnutí pre COVID, viď Chelsea, no Liga ich žiadosť zamietla. Niektoré kluby požadujú pre Liverpool aj vysoký trest. Tak nečudujem sa, no Chelsea to neodložia, hoci tam majú všetkých hráčov out s horúčkami alebo s čím. A tu sa urobia zlé testy a zápas sa skúšenia odloží. No, skúšenia. Neviem, čo k tomu viac asi povedať. Asi nič, no. Neviem. Nemáme to potvrzený, takže nevíme, ešte uvidíme. Ja sa k tomu taky vyjadřovať nechci. No ani ja. Radšej k tým Čechom a Švédom asi. Yes. Tam je Zizu, to je spekulace. Dombele chce pryč z Tottenhamu. To je skoro potvrdené, tam to rozprával aj Conte nejaký, yes, taký ten výrok. Vím. No, ja to ani nebudu čísiť, tam není to vyjadření Conteho, ale ve skrce prostě Conte není spokojený s Dombelem a chce ho pustit, není spokojený s jeho takzvaným effortem. Čo sa dalo očakávať? Dalo, ale ja som si myslel, že na sebe víc teda zapracuje. Rozprávali sme o tom, že keby z neho urobil Conte pracovitého hráče, tak Dombele by mohol byť akože celkom práve, míst. Práve. Že když si vymeš, tak třeba s Eriksenem si taky vůbec nesedl na začátku Conte. A no, ale na konci mu dával priestor. Práve, a chtěl si ho nechat, že jo? Jo. Takže, no, ale s Dombelem to nevyšlo. A asi sa len potvrdili tie, poviem to, možno aj Mourinhové. Jo, akorát problém bude, že on dostává 2 kila týdně, že jo, teda měsíčně, týdně, což je jako masakr, že jo. A já jsem čítal, že by vlastně mohl jíst právě za Mourinhom, ale potom už právě vyskočil ten Serge Oliveira a že chcou radšej jeho. Yes, to už padlo určitě, no. Čo mi asi dává zmysel, že Mourinho tam bude si radšej Serge Oliveira, keď s tím Dombelem těž nebyl nějak extra spokojný v tom Spurs. Jo, ale zase tady má horší kádr v tom Římě, takže... No, o dosť horší káder. Neviem, kde by ten Dombele mohol ísť, popravde. Tak neviem, do Newcastle. Ale tak to nie, tam nepôjde, kámo. Proč ne? To je hodne malé na neho. A kam chce ísť? Tak neviem, ako viem, že teraz bude mať status hráča, ktorý je lenivý, ale... Nemyslím si, že... Môže ísť s Marcialem do Atletika. Behaví dva. Nemyslíš si, že má naviac, ako je Newcastle? Ne. Vážne? Ty si ho mal tak rád. No jo, ale akože, když ho odepsal tady akože i Conte a vyslovene veřejne řekl, že je línej, tak nemyslím si, že má naviac. Mne sa herne vždycky líbil. Vždycky, když som ho videl hrát, tak mne sa líbil. Ale upřímne, když ho i Conte a veřejne už jak Mourinho, tak Conte veřejne řekli, že je línej, což jako veřejně to řekneš fakt v té poslední možnosti, tak si myslím, že jako by Newcastle pro ně bylo jako velmi dobrý angažma. Pogba není línej. Řekl to o něm jenom Mourinho. Ale je, jakoby. Ale samozřejmě talentově jako je úplně jinde, že jo. A těž jsme se snažili najít pro něho dlhé roky pozíciu, aj když jsme věděli, že je línej. Je to tak, no. Ale zase jako nemůže srovnávat Pogbu s Dombelem, jako tak ta kvalita je úplně jako jinde, že jo. Já len dávám jakože tak do poměru, že Pogbovi jsme dva roky jsme ho minimálně, povím to, aj já chránil. A snažili jsme se z něho vyťažit maximum, aj keď jsme věděli, že je línej. My ho rozprávali, že mal by tam mať vedľa seba někoho behavého atd. Však viete. A teraz pri Dombelem, prečo to nerozprávať, no. Chápeš?
Protože talentově jinde a ono jde hlavně... Talentově já jinde, si, no ale já si myslím, nemá že... na level, nemá na level United, ako chápeš, že United teraz nedarí dobre, ale ako chápeš, má ambíciami, platom no, a teda, Dombele to nemá, ale prečo by okolo Dombeleho nemohol postaviť káder, ja neviem, napadne mi teraz... Ja neviem. Inter, ACčko, neviem, trepem. Juventus, chápeš ma. Juventus tiež má problém v zálohe. Dombele, Peniaz, šikovný, kreatív. Jako Dombele by tam bylo jako, jako nejlepší záležník. No, tak to myslím. A tiež by bol inej. No, jako jo. Hele, jo, tak asi, asi jako z tohohle případ, příkladu, jo. Já, jo, z tohohle příkladu, jako jo, to, to si dovedu představit. Stejně jako v Interu byl, byl by lepší jak Hakan, že jo. No, Hakan má zase dobrou sezonu, hodně dobrou sezonu, pozor to na jo. To. Ale... Ale chápu, akože ten pomer, že no. Nemusíme sa baviť o tom úplne top leveli, možno trošku nižšom, ale stále aha. Si to viem predstaviť, že... Hele, to jo, ale ono to je asi možná tým, že aj ten Newcastle ako řadím ako vysoko, že proste s těma nákupama, ktorý budú dělat v létě možno. A že budú utrácet rakety, tak si nemyslím, že je to špatná destinácia pro nej, pro Ndombeleho. Ale nie v januári. Ale kámo, a kdo okolo tebe to postaví? Tak jako ani, no kdo? Protože on potřebuje hrát na desítce. A Juventus tam má Dybalu, ACčko tam má Brahima Diaze, Inter tam má Hakana, do Říma ho taky nechtěj, tak kdo ho vezme? Hm? Péže. Čovina úplná. Ja viem, to je tak... Ďalšie línej. Vieš, že ste vybranili šiesti iba. Yes, yes, skúšenie. Neviem, no. Newcastle. Á, nie. To musí byť niekto lepší. Musí byť kámo. A kámo je Řím lepší jak Newcastle? Z nejaký třeba tříletýho... Horizontu za mne akože... Tříletý ho ne, ale zase tie 3 roky no. Zase tiež nevieš, či chceš stráviť na nejakých 13. mieste. Chápeš ma? Hmm. A oni klidne ukázali, príští rok môže byť v top 10, že jo? To je v klidu. Ako, ako bodaj by. Jo, když dobře nakoupí, tak jo, úplne v klidu môžou byť. No môžu, jak jasne môžu, viete. Aston Villa bola aj Leeds bol dokonca prvej no, sezóne hneď. A záleží, ako, koho nakoupí, jakou budú mít strategii. S tým, co je aj teďka, tak budú mít co dělat, aby byli za 3 roky vôbec první lize, že jo? Ale jako s dobrou strategií, proč ne? Ešte hľadám stále ten tým, no ale je to ťažké taký nájsť, že kde to môžu vyslovene okolo teba akože postaviť, doslova povedané. Mm. Sporting. Alebo kde by akceptovali tvoje nedostatky. A hlavne jako jeho plat, aby akceptoval. Ale zase na druhej strane pod Mourinhom tam už myslím, že Ndombele niečo odohral. A zase na druhú stranu Conte je asi taký trošku aj špecifický, že on fakt chce od toho hráča akože veľmi, veľmi veľa. Čo by veľa manažérov možno nemuselo chcieť od Ndombeleho až tak veľa. Pretože Conte je blázon, však vieme, storku som ti rozprával, že písal niekto nám na Messenger, že pozná vlastne Milana Škriniara a že aké tréningy Škriniar prežíval pod Kontem, že tam išli vypliť dušu, všetci vieš, takže Conte je úplný extrém, čo sa týka pracovitosti a toho. Takže ako sadnúť Kontemu, nesadne mu každý. No jasný, no. Takže, je to tak. Je to tak. Oscar. Moje. Yes. Vráti sa Oscar do Európy, chce ho Barcelona. Zdroj menom TNT Sports píše, že Barcelona je v hre o záložníka Oscara, ktorý si v Európe urobil meno predovšetkým v londýnskej Chelsea. Odtiaľ v roku 2017 odišiel do Číny, kde hráva v klube Shanghai Port, ktorý za ňo v spomínanom roku 2017 zaplatil Londýnčanom viac než slušných 60 miliónov libier. Hráču agent má byť v kontakte s viacerými európskymi klubmi, pretože Oscar vyjadril chcenie vrátiť sa na starý kontinent, povedal hráčov agent. Teda. Koľko má Oscar? 29. Tak, on vyzerá stále na 15. Práve. 30. Se kolo. Ale už by nekazil prihrávky. No, už splňuje tu starú, neviem, jestli furt jedou po týhle filozofii, ale tu starou filozofii určite splňuje Oscar. Pozerám na jeho číslo, ale skúšenie, ty kráso. Nieký má. Kámo, on
V roku 2018, to je vlastne jeho druhá sezóna v Číne, no. Tipni si počet asistencií. 16. Viac. 23. Viac. 35. 29. Ty píčo. Okay. A 12 gólov. V 29 zápasoch. Drtí to tam. Rok na to 9 plus 18. Minulý rok COVID, 12 zápasov, 5 plus 9. Ako drtí si to tam, no dobře. A minulý rok, 2021, 22 zápasov, 5 plus 12. Jako jde dolů postupně. Už si nedrží, víš, že na začátku, jak přišel s tou, přece jenom víš co, tréninky v Chelsea a všechno. Tak ale 12 plus 29, ok, ale 9 plus 18, kámo, za 28 zápasov. No to je taky úlet, to je jaký úlet. No. Aj 12 zápasov, 5 plus 9, kámo, že to je totálně, takže... No, je to masakr, je to masakr, aj tak víš. Yes, yes. Kámo, to má komand za celou kariéru, to co dal ty vole, v první sezóně Oscar, ale... Ale druhá vec je tá, že proste... Oscar nerozhodl finále Ligy mistrů, ja viem. Toto som chcel presne povedať. A ešte ďalšia vec k tomu. Čína, 4 roky už tam je, alebo 5. Kondícia, tempo, nasadenie. No, ja by som mu neveril, že by to drtil. Ale zase Witzel to dal, kámo. Ten sa vrátil zpátky a dal to. Ale Witzel sa vrátil z Ruska? Čo bol ešte v Číne? Ja myslím, že jo. Jo, myslím, že rok bol... Ja myslím, že práve on čel z Ruska do Číny a z Číny do Dortmundu. A nebolo to práve, že... Jo, máš pravdu. On čel Rusko-Čína, ale bol tam kámo iba... Koľko tam bol? Rok a pôl. No. No, ale i tak, no. Ale zase Oscar a 5. A dal to a v Dortmundu pak drtil, no. Pak drtil, to je pravda. To je pravda. Otázka je, popravde, nechcem nejako samozrejme ľudí odsudzovať, ale ja by som veril skôr 30-ročnému Belgičanovi ako 30-ročnému Brazilčanovi, že bude ďalej nejako pracovať a makaj pre ten tým. Ja vždycky vravím, 30-ročný Brazilčan je na odpis. Ja bych to upravil na 30-ročný ofenzívny Brazilčan. A záložný nie? Maicon, Lucio, Thiago Silva, Dani Alves, Fernandinho. OK. A to mne 6 napadlo takhle ako z hlavy. Ale pre mňa by sme ich našli veľa aj vzadu. Ale máš pravdu, že možno hlavne tie ofenzívne hviezdy sú také. Jo, ja bych fakt řekl, že defenzívni jako hráči, ale Oscar prakticky padá do tých ofenzívnych jako hráčů. No. Jakože on je ofenzívny záložník, ja ho beru jako ofenzívního, no. Jo, tak to berieme, jasné. Takže... Ja tam im fakt neverím. Ja jako taky ne. A na druhou stranu ja Oscarovi asi možná i jo, protože když si vymeš, tak Oscar byl vždycky taký bojovný kluk. Ako to bol? Oscar nikdy nebyl jako, že by vynikal technikou, vždycky vynikal tím, že makal víc jak ostatní. No. Tak vlastně, ak se teraz nemýlím, hlavně v historii, ale tak vlastně Oscar posadil aj Matu v té prvé Mourinhové sezóně, ne? Jo, kvůli němu Mata odešel. A právě proto, hej, hrali ten jeden post a Oscar behal více jako Mata. To není tak složitý, ale je to tak. Tak Mata behá veľa, ale zase ide o to tempo, aké behá. Takže neviem, no, ale ja všeobecne tých 30-ročných Brazilčanov by som nikdy nepodpisoval. Ja som voči nim vždycky skeptický. Akože vždycky môže byť Oscar výnimka, ktorá potvrdzuje pravidlo, ale za mňa 30-ročný Brazilčan, ktorý ide po 4 rokoch z Číny, ja by som tomu neveril. A už duplo mne, ak sa bavím o nejakej Barcelone, ktorá chce bojovať o nejaké popredné priečky ďalšie roky. No to jako s tím souhlasím, ale jako Oscar je možná jeden z mála, kterýmu bych jako věřil, tím neříkám, že bych ho prosal v situaci Barcelony, ale v situaci jiného menšího evropského klubu bych si ho dovedl představit. Menšího z Itálie, typu, já nevím, Lazio? Úplně v klidu. A právě víš, jakože nebo i styl, že Sevilla, Real Sociedad a podobný. To bych si ještě možno věděl představit. Víš, ale asi i kvůli tomu, že kdyby byl Oscar, víš, to není hráč ve stylu Robíňa, Neymara a tak dále, víš, že kličkujou, dělají triky a tak, ale Oscar prostě pracovitý hráč, já bych ho trošku, sice se řadí k těm ofenzivním, ale abych ho trochu přirovnal i k těm defenzivním, který prostě mají ty kariéry dlouhodobý, no. Ale tam jde o to, že ak pojde do Sevilla nebo Sociedadu, tam by to bylo možno rozhodujúce, lebo keby si Oscar zvolil cestu, že idem do nějakého právě toho Newcastlu, ktorý mu dá veľký plat, verím tomu, že Oscar by mohol mať na saláme. Ale už keby šiel do toho Sociedadu, kde by mal možno 80 tisíc,
tam by to ešte také bolo, no tak chce pracovať, chce ešte niečo ukázať v tej Európe a tak. Ale keď si zvolí cestu ďalšej takej tej pohodlnej jazdy s veľkým platom, tak neverím, že bude až tak makať. Neviem, ja neviem, jak ja to, no je to slyšný. Ako nevideli sme už 4 roky reálne. No hej? práve, ale ja jak, pardon, kurva, no. Ja jak čo? Cože? Niečo si chcel povedať, že ja jak a si začal kašľať. Jo, ja jak, jako tým stylem, jakým Oscar hraje, tak mu jako věřím víc, než prostě těm technickým. Hrál tak, no. A myslím si, že furt jako nestalo se z něho Neymar, že jo? Že by tam začal dělat přešlapovačky a přehazoval si hráče oběma nohama. Asi ne, ale nevím, já neverím. Ale zas Vítsel nám vytral zrak, povedal bych som aspoň ty prvé dva roky. Tak ale nebýt situace Vítsela, nebo případu Vítsela, tak bych určitě s tobou souhlasil. Ale on je takový, že trošku jsem si řekl, je to možný, že se tam udržet. Na druhé straně Vítsel, pokud vím, tak ani nestratil město v repre. Chodil na tie zrazy pravidelne, čiže už aj to môže niečo hovoriť o tom, aký bol pripravený, že hoci hral slabšiu ligu, neznámú ligu, tak chodil stále do repre a privádza tam dobré výkony. Oscar od roku 2016 v brazilskej repre nebol. Nebol tam prečo? Možno práve preto, že oni ho možno aj sledovali, ale proste videli, že už na to možno kondične nemá. Alebo niečím iným, ťažko povedať prečo. No neviem, prečo a to nebo nezali. Proste to brali, takže ho pak nechtieli dávať. Nechtěli dávat, jakože víš, skrz to, že prostě, aby neukazovali těm hráčům i dalším, že můžou odejít někam do Číny a hrát, protože furt ten level, já bych to přirovnal tak, že Brazílie je jako velkoklub nebo velkoreprezentace. Nebo prostě velkoklub mezi reprezentacema. Zatímco Belgie je takový ten tým toho druhého sledu, tak je ten Tottenham, který se tam jako bojuje všude, jako všichni s ním nějak počítáme, ale stejně nakonec víme, že nevyhrajou. Ale mali dobrou éru. Neříkám, že neměli, ale nevyhráli nic. Tottenham měl taky dobrou éru a nic nevyhrál. Jako nevyhráli ani z Brazílie, dlhého už kolko rokov nic nevyhrála. Hej, a Belgicko nějakou malo... Nějakou kopu tam asi mají, ne? No tak nějakou kopu, OK. Ale že Belgicko... Tak při myslím byla kopa rozhodující. Tak bola, lebo i dlho nevyhrál, respektive nikdy. Ale vravím, že aj Belgicko malo dobrú éru, aj tak ten Vítsel bol, takže možno práve tam vidíme no, ten práve rozdiel. No práve, že už v tý veľký éře už tam nebyl, že jo? To už bylo práve potom. Nebol, bylo... Vítsel stratil miesto, keď išiel do Číny. Podľa mňa Vítsel to držil stále v tej repre. Ne, on tam byl v tý repre, ale to nebyla jako podľa mňa tá největší éra toho, toho Belgicka. To už Hazard byl v Reálu, ne? Když se hrálo... Tak když... éra Belgicka to je reálne už 6 rokov minimálne, 8. No to je delší MS-14, novou, MS-14 by som povedal. No, a on šel kdy do Číny? Třeba před mistrovství 2018, ne? No, asi áno, tak to nejako to bolo. No ale hral v Rusku, kámo, dovtedy. Nič proti Rusom, ale tiež už asi ten level. Ako dobré, stále to je nejaké európske, nejaká Liga majstrov a podobne asi. 2018, po MS šiel do tej... Nie. 2017, kámo, pred MS šiel do Číny. Rok a pol pred MS šiel do Číny. Tak why not, no. Asi to tam dával dobře. No, vravím, že to môže byť práve ten rozdiel v tej pripravenosti a kondícii. Samozrejme, porovnáme niečo, čo sme v živote nevideli, takže možno nie. Možno je Oscar na tom dobre kondične a fyzicky, ale vravím, Oscar stratil miesto, Vítsel si ho stále držal a bolo hodne, hodne šikovnej. Dobre, decit, máme to. Yes, díky všem, že jste to doposlouchali až sem a vidíme se zase příště. Příště v pondělí. Příští týden. No, pondělí nebo úterý. Pondělí nebo úterý a během víkendu vyjde Hala Madrid podcast. Výborně. Tak jo, tak se vidíme příště a zatím se mějte přesně tak, jak chcete. Ahoj. Ahoj.